Už jste někdy měli v dlani ručně vyrobené trsátko? Váha, textura, způsob, jakým odráží světlo. Je to víc než pouhý nástroj. Každý kus je jedinečný, se svým vlastním příběhem, vyprávěným prostřednictvím palety barev a jemných nedokonalostí. To je krása ručně vyráběných nástrojů a doplňků. Vše začíná perfektní směsí polyesterové pryskyřice, dovezené z Itálie pro svou vysokou kvalitu. Ta protéká speciálně navrženým žlabem do licího bubnu, kde začíná její přeměna. Řemeslník ji pečlivě míchá a dodává směsi charakter. Po vytvrzení se materiál opatrně odstraní. S maximální přesností je pak řezán, což zajišťuje konzistentní kvalitu každého kusu. Následně dochází k zušlechtění, aby bylo dosaženo ideální tloušťky, vyvážení, výkonu a odolnosti. Pokročilé laserové vypalování pak dodává konečnou úpravu a mění tak každý kousek v mistrovské dílo. Každá hrana je ručně opracovaná. To činí každé trsátko unikátním. Díky originálnímu procesu barvení získává trsátko na jedinečnosti a estetické přitažlivosti. Nakonec trsátka odpočívají v sudu. Dosáhne se tím hladkého leštěného povrchu, připraveného pro vaši hru. Ručně vyráběná trsátka rozšiřují hráčskou kreativitu a umožňují ještě lépe pracovat s technikou hry a tvorbou tónu. Hudba není jen o hraní správných not. Jde především o vyjádření, o dialog, o další uměleckou složku vaší hudby. Máte-li mezi prsty trsátko české výroby Henrys, držíte v ruce kus tohoto dědictví. Spojujete se s tradicí řemeslné zručnosti, která překračuje generace. S tradicí, která si cení preciznosti, umění a především transformační síly hudby. To je skutečná krása ručně vyráběného kytarového trsátka.